Leonardo DiCaprio. Leonardo DiCaprio zkusí jako v počátku, jestli náhodou není ve snu, anebo v realitě. To je ten jeho, jak se to jmenuje, artefakt nebo něco takového. Takže zatím to vypadá, že je ve snu. Já si myslím, že je ve snu, protože samozřejmě artefakt se nezastavuje, furt se točí stejně rychle, takže v tom případě není v realitě. Ale je ve snu, což není vůbec špatný. Leonardo.